Ahoj, tady Juliana z Organic Club a dneska bych ti ráda představila náš workshop tělové kosmetiky. Jedná se o workshop, kde si vyrobíš na několik produktů. Čeká tě peeling, to je náš velmi takový oblíbený produkt. Čeká tě tělový nebo pleťový olej a čeká tě krém. Je na tobě, jestli budeš volit i příměsi přírodních květin, jestli si zvolíš něco víc hydratačního, jestli to chceš mít jako vitaminovou bombu, nebo co jsou tvé preference. Takže u nás si vyrábíš všechny produkty vždycky přímo na míru, tak aby ti vyhovovaly, aby si potom hrozně rád nebo ráda, všechny naše kurzy jsou vhodné pro muže i ženy, tak aby si potom ráda používala. Takže my ti poradíme, jak na to, představíme ti organické složky, kterých je u nás nepřeberné množství a které si do produktu můžeš přidat tak, aby si vytvořila produkt přesně sobě na míru a byl ti milý. Ovoníš si ho, přidáš květiny, listy, bylinky, cokoliv budeš chtít a je to hotovo. Budeme se na tebe těšit.